Vera Fischer se v naší nabídce velice dobře ujala. Vám můžeme postupně představit různé kousky. Tohle je krásný pero, který je připomínkou éry raketoplánů, loni ukončené 30leté éry pěti raketoplánů. Jsou tady všechny vyjmenované, jsou vyjmenované i na té pamětní medaili, která je k tomu přidaná. Má velice reprezentativní pero. S pěkným systémem. Pěkně chodí. Takže krásný dárek pro někoho, kdo má rád kosmonautiku, astronautiku, pardon, jsem zabloudil o několik tisíc mil na východ s tím názvem. Krásný dárek.